Dobrý den, já vás vítám na další přednášce z cyklu Akademie mládeže. Ta přednáška se jmenuje Role fluorovaných sloučenin v současném světě. Dovolte, abych se vám představil. Jmenuji se Jaroslav Kvíčala, jsem profesorem organické chemie na Ústavu organické chemie VŠHT Praha. Ta moje přednáška vychází z několika zdrojů. Jedním tím asi hlavním zdrojů jsou moje přednášky, které přednáším na Ústavu organické chemie ve čtvrtém ročníku. Těmi dalšími poměrně recentními zdroji je to, co jsem pozbíral ze SciFinderu a dalších sekundárních zdrojů ohledně semina farmakochemikálií a agrochemikálií. Když se podíváte na to, jakou roli hrají fluorované sloučeniny v současném světě, to rozpětí nezastupitelných využití je poměrně značně rozšířené, sáhá od nových mnoha významných léčiv přes agrochemikálie. Velmi významnou roli mají fluorované polymery v dnešním industriálním světě, a já to budu diskutovat později. Inertní kapaliny, zase velmi významná věc v klimatizacích, provozech a podobně. A potom samozřejmě existuje mnoho dalších speciálních aplikací, které už se mi do té přednášky nevešly. Já budu mluvit nejprve o těch vlastnostech těch jednotlivých sloučenin a potom o tom, jak vlastně ten fluor, jaké vlastnosti ten fluor v těch molekulách má, a na závěr o tom, jak ten fluor do molekul dopravit, a na závěr úplně se dotknu i environmentálních aspektů fluorové chemie. Když se podíváme na to, jak je to s léčivy, v současné době je registrováno asi 340 fluorovaných léčiv, a když se podíváte na tento graf, je to asi 20%, musím připomenout, z látek, které označujeme jako malé molekuly, protože v současné době můžeme pozorovat velmi dramatický nástup bioléčiv, které jsou typicky na základě monoklonálních protilátek, a jsou to typicky bioléčiva a proteiny. Když se podíváte, která léčiva dneska nejvíc vydělávají, tak jsou to právě tyto proteiny, protože jejich výroba a aplikace jsou velmi nákladné. Nicméně ty malé molekuly mají stále dramaticky nezastupitelnou roli, zvláště bych řekl v použití běžných léčiv, se kterými se potká běžný člověk. A když se podíváte v této oblasti, ty fluorované chemikálie, tady vidíte, kolik bylo v minulém roce registrováno nových léčiv, zhruba něco přes 50%. Z toho ty malé, 50 látek, pardon, z toho ty malé molekuly zaobírají zhruba něco přes 30% a ty fluorované látky z toho prakticky mají 50% zastoupení. Čili když se podíváte dlouhodobý průměr zachycený Norio Shibatou a dalšími od roku 1991, vidíte, že pomalinku to zastoupení těch fluorovaných sloučenin stále roste. Když se podíváte na 17 nově schválených látek, které byly schváleny pro užívání v roce 2000, nebo ještě vlastně se tomu dostanu, ještě další obrázek, který ukazuje, že vlastně v posledních letech 2018-2019 ten nárůst fluorovaných léčiv v rámci malých molekul, které byly registrovány pro použití, dramaticky narostl. Když se podíváte, jakým způsobem ty molekuly nebo ta fluorovaná léčiva jsou modifikována fluorem, asi dramaticky největší zastoupení má jediný atom fluoru připojený k nějakému aromatickému kruhu. Já později budu vysvětlovat, proč a jak tomu je. Další významné zastoupení jsou látky, které mají fluor na nějakém alifatickém řetězci, těsně následováno látkami, které obsahují trifluormetylovou skupinu, opět na aromatickém kruhu. A potom vidíte dramatický rozptyl, a zvláště v poslední době je vidět pozoruhodný nástup dalších modifikací, které směřují od těch nejjednodušších, čili fluoru a trifluormetylu, k zajímavějším skupinám, jako je třeba difluormetyl, tio, trifluormetyl, alkoxy skupina a další. Když se podíváme tedy na těch 17 nově registrovaných léčiv, já s vás nechci zahltit tímto obrázkem, který je nesrozumitelný, a budu se mu později podrobně věnovat. Můžete pozorovat zastoupení jak fluoru, tak trifluormetylu, tak i dalších skupin. Když se podíváme na to,
jak vlastně si ty jednotlivé skupiny substituce stojí, tak asi čtyři látky z toho obsahují substituci jediným atomem fluoru na tom aromatickém kruhu, čili vidíte tam poměrně dramatický rozptyl mezi tím, že vlastně ta substituce fluorem na aromatickém kruhu je v tom globálním rozsahu nejpopulárnější, ale v roce 2019 už zdaleka tolik ne. Patří sem i jedno značení známé látky, fluorodopad, dlouho známá látka, která obsahuje 18, izotop 18 fluoru a využívá se pro pozitronovou emisní tomografii. Další skupinu tří látek obsahují látky, které těch atomů fluoru na aromatickém jádře mají více, dvě nebo tři. Potom další čtyři látky jsou látky, které obsahují trifluormetylovou skupinu jednu nebo více na aromatickém kruhu a já zase později budu vysvětlovat, čím a proč vlastně se ta substituce provádí. A dalších šest látek už obsahuje komplikovanější skupiny a dokumentuje tak rostoucí zájem o nové varianty substitucí toho aromatického cyklu fluorovanými látkami. Sem, když se podíváte, patří třeba trifluor, terzbutyl, patří sem dokonce dvakrát, jednou s ještě s metylovou spojkou, trifluoretyl, trifluormetoxy skupina, fluoretyl a další. Když se podíváme na ta fluorovaná léčiva, nebo obecně na léčiva, stále větší význam je dán látkám, které obsahují nějaké stereogenní centrum. A pokud takové stereogenní centrum obsahují, tak mají definovanou chiralitu, čili z těch dvou možných enantiomerů se nepoužívají oba dva. Je znám z historie léčiv případ kontergánu neboli thalidomidu, který se podával v racemické formě původně jako uklidňovadlo a který způsobil díky tomu nevhodnému enantiomeru, čili jednomu optickému izomeru, dalo by se říct, neúplně správně, velmi dramatické změny na plodu a potom se rodily degenerované děti. Čili byl ten thalidomid zakázán, nyní nachází renesanci jako opticky čistá látka, i když neobsahuje samozřejmě fluor. Tady tedy vidíte látky, které obsahují fluor a obsahují zároveň nějaký prvek chirality. Fluorovaný cukr, analog nukleosidů, jeden z prvních chirálních látek efavirenz s chiralitou, tady na tom cyklu, látky, které mají chirální fluorovanou skupinu, buď fluor nebo difluormetyl na cyklopropánovém kruhu v oblasti chinolonů a makrocyklických látek a tak dále. Když se podíváme na zastoupení těch chirálních látek, opět můžeme pozorovat, že to zastoupení dramaticky roste. Asi ještě větší roli než v léčivech hraje v atom fluoru v substituci agrochemikálií. Když se podíváme na agrochemikálie, oni mají, bych řekl, velmi negativní zvuk na veřejnosti. Nicméně třeba si uvědomit, že v dnešním světě vysoce produktivních biopotravin hrajou nezastupitelnou roli, protože ty nové extra výkonné úrody velmi produktivní plodiny jsou zároveň velmi vysoce citlivé. Když se podíváme na ty agrochemikálie nebo pesticidy, dají se rozdělit na několik základních skupin. Fungicidy, které používám proti houbám, herbicidy proti plevelům, tam ten význam je snad asi nejvyšší, insekticidy proti hmyzu, méně významné akaricidy proti roztočům, nematicidy, insekticidy. Když se podíváte na ten koláčový graf na zastoupení fluorovaných látek v agrochemikáliích, celkově těch agrochemikálií dnes je známo víc než 1200 a z toho 424, čili v podstatě asi jenom 16% je fluorovaných. Nicméně, když se podíváte na to, co se s agrochemikáliemi děje v posledních 20 letech, vidíte, že bylo registrováno už jenom 238 nových agrochemikálií a z toho 127, čili více než 50% je fluorovaných. Čili vidíte dramatický nástup zájmu o fluorované agrochemikálie, proč jsou selektivnější typicky, méně toxické a vyžadují menší, bych řekl, dávky těch látek.
Tadykle vidíme ještě graf, který ukazuje, že ten trend od roku 1998 do roku 2020 je ještě dramatičtější. Podívejte se na poslední 4 roky. Tam ta převaha fluorovaných agrochemikálí, které byly nově registrovány, je, až bych řekl, skoro zarážející. Když se podíváme na jejich struktury, já už jsem tady nechtěl ukazovat všechny, ale jenom takové, bych řekl, perličky, které byly registrovány vlastně už v tomto roce. Vidíme tu nástup nejen klasických substitucí, jako je trifluormetyl na heteroaromatickém cyklu, ale i nástup nových úplně skupin, které jsou známy z chemie, ale nikoliv z medicinální chemie nebo agrochemie. Sem patří trifluormetan sulfanamid, sudová skupina trifluoretylová skupina, trifluormetyltio skupina. Vidíte občas, že ta substituce fluorem je dokonce v té molekule vícenásobná. Z pohledu fluorového chemika je asi skoro nejvíce zajímavé použití heptafluorizopropylové skupiny, čili vysoce fluorované skupiny u některých moderních agrochemikálí. Odsaď dostávám se tedy od využití fluorovaných látek ve dvou nejvýznamnějších polích týkající se biologické aktivity, ať už se jedná o biologickou aktivitu týkající se pozitivních vlivů pro člověka nebo negativních vlivů na, bych řekl, biosféru, která se nám jako lidem nelíbí. A dostáváme se k tomu vlastně, proč ten fluor se do těch molekul dává. A já v tom širokém spektru substitucí se omezím na 2 skupiny látek, jednak na atom fluoru a jednak na trifluormetylovou skupinu, jako ty nejvýznamnější zastupitele těchto oblastí. Když se podíváme na atom fluoru, tak on je velikostí prakticky shodný s vodíkem. To je velmi významné. Je taky významné to, že má poměrně velký ionizační potenciál, to znamená utrhnout z něj ty elektrony, kterých má 7 valenčních elektronů, je poměrně obtížné. Co je velmi důležité, ten elektronový obal na tom fluoru poměrně hodně drží a poměrně špatně se s ním nějakým způsobem hejbe. To činí jeho reaktivitu, pokud se někam přiváže, poměrně mizivou nebo malou, protože právě pro ty reakce potřebujeme, aby ten elektronový obal, který zprostředkovává naše reakce, s nám někam pohnul. Když se podíváme na to, jaké vazby vytváří s uhlíkem, jsem organickým chemikem, díky tomu, že ty atomy jsou stejně veliké, tak ty vazby, které vznikají mezi uhlíkem a fluorem, jsou typicky velmi pevné. Když se podíváme na to, jaký důsledky to má pro substituci na alifatickém systému, čili na systémech, které nejsou aromatické, vidíme, když porovnáme vazbu CH, která má energii asi 104 kcal na mol, což dělá něco přes 400 kJ na mol, abychom byli v SI jednotkách. Vazba CF je o něco silnější, ale ukážeme si, nebo je vidět, když tam těch fluorů na ten atom uhlíku dáme více, ta pevnost té vazby dramaticky roste. Čili čím víc fluorů na uhlíku máme, tím potom obtížnější je s tou molekulou udělat. Když porovnáme vlastnosti skupiny CF se skupinou CH, je třeba říct, že podobně jako ostatní halogeny, i fluor je odstupující skupina na rozdíl pro nukleofilní substituci, na rozdíl od CH skupiny, kde vlastně ten vodík nukleofilní substituci podléhat nemůže. Když se podíváme na to, jak si stojí ten atom fluoru ve srovnání s ostatními halogenidy, vidíme, že ta jeho schopnost odstupovat je dramaticky mnohem nižší. Nicméně, když se podíváme na to, jak si stojí stability fluorovaných sloučenin, můžeme někdy narazit na velmi zajímavá překvapení. Tohle to je zrovna oblast, kterou rozpracoval profesor Hudlický, který zakládal fluorovou chemii na naší škole a potom po roce 1968 byl odejít do Spojených států a tam až do smrti. Zůstal, ten zjistil, že vlastně, když máme takovýto anhydrid, brom, fluor, butan, diové kyseliny a působíme na něj bází, zcela překvapivě a proti veškeré, bych řekl, primární logice, se nám odštěpuje přednostně ten atom fluoru
před atomem bromu. Čím to je? Je dáno tím, že ten fluor velmi dramaticky stabilizuje sousední karbanion. To je způsobené polaritou vazby uhlík fluor, která vlastně je silně polarizována k fluoru, tím pádem na sousední na tom uhlíku, na který je vázán, je kladný náboj. A ten kladný náboj k sobě přitahuje ten záporný náboj sousedního aniontu a tím ho dramaticky stabilizuje. Tím pádem, pokud k té takové molekule přijde nějaká báze, ten vodík, který si vybere, je vždy na sousedním uhlíku sousedícím s tou CF vazbou a molekula potom nemá jinou šanci, jak se z tohoto aniontu eliminovat, než eliminovat ten atom fluoru a nikoliv atom bromu za vzniku dvojné vazby. Tomuto mechanismu, který je typický pro fluorované sloučení, se říká E1CB mechanismus jako karbaniontový a monomolekulární. Když se podíváme na roli fluoru na aromatickém systému, ten fluor má velmi silný negativní indukční efekt daný polaritou nebo vyšší elektronegativitou atomu fluoru a také na druhou stranu má velmi dobrý překryv svých nevazebných elektronů s tím aromatickým cyklem a tím pádem dochází k velmi silnému mezomernímu nebo konjugačnímu efektu, které typicky zesiluje to vazbu uhlík fluor. Když si porovnáme ty oba dva efekty, negativní indukční odtahování elektronů z toho jádra po jednoduché vazbě a pozitivní mezomerní, ten indukční efekt je o něco silnější a to má z následek fakt, že ten fluor nám trošku stabilizuje to aromatické jádro proti dalším reakcím, snižuje nám jeho reaktivitu, ale to může být jednou z hlavních příčin, proč je tato substituce používána v biologických systémech. Když se podíváme na vlastnosti v atomu fluoru na P systému, vidíme, nebo je typické to, že zatímco alkény typicky mají na sobě přebytek elektronů, který reaguje a tím pádem reagují snadno s kladně nabitými částicemi. Čím více fluoru dáme na alkén, tak tím ta reaktivita se nám snižuje až úplně otáčí. Čili tetrafluoretylén typicky reaguje už dnes částicemi, které mají kladný náboj, jsou to elektrofily, ale naopak s částicemi, které mají záporný náboj a jsou to tedy nukleofily. Pokud máme nějaký alkén, který je nesymetricky fluorovaný, jako je případ 1,1 difluoretylénu, tak ten atak toho nukleofilu, té záporně nabité částice, přichází vždy na ten uhlík obsahující ty atomy fluoru. Ta příčina, proč tomu tak je zase úplně stejná, jako jsem ukazoval před chvilinkou, stabilizace toho sousedního aniontu tím kladným nábojem na uhlíku obsahujícím atom fluoru. Když se podíváme na to, jaký vliv má atom fluoru na biologickou aktivitu, my typicky můžeme nahrazovat systémově, pokud to chceme dělat racionálně. A je třeba říct, že ve spoustě těch případů, které se využívají pro fluorované chemikálie, ta substituce není udělaná racionálně, ale je udělaná prostě čistě náhodou. Protože se ví, že ty fluory fungují dobře, tak se udělají mraky látek a pak se testují a zjistí se, že ty fluorované látky fungují líp. A proč? Nikdo pořádně neví. Jo? Takže proč, nebo racionálně, proč se může provádět substituce vazby CH? Je to zaprvé proto, že pokud tam dáme ten atom fluoru místo vodíku, tak ten rozdíl ve velikosti je tak malý, že enzymatické systémy to nijak nerozpoznají. Ty proteiny mají kavity, do kterých se ty molekuly musí vejít a ty kavity bývají velmi citlivé na velikost, nicméně u toho fluoru, protože je skoro stejně malý jako vodík, tak to nehraje žádnou velkou roli. Ta polarita CF vazby je naopak zcela obrácená než polarita vazby uhlík-vodík. My víme, že vodík je méně elektronegativní než uhlík, čili vazba je mírně polarizovaná od vodíku k uhlíku. U CF vazby je tomu přesně obráceně. Vedle toho ta CF vazba může silně ovlivňovat i sousední uhlíky. My jsme se právě před chvilinkou bavili o stabilizaci sousedních aniontů. Když substituujeme vazbu COH, tak ta filozofie je úplně stejná, úplně jiná. Ta vazba CO má zhruba stejnou polaritu, i když menší, než vazba CF. Nicméně spousta enzymatických systémů látek pracuje s látkami, které obsahují OH skupiny a spousta těch reakcí začíná na té OH skupině vytváření nějakých vodíkových vazeb. My, když prohodíme ten fluor, tak vlastně zaujme stejné místo, ta velikost je opět prakticky stejná, ale
zjistíme, že vlastně v příslušném místě nemůže dojít následné reakci, protože ten fluor nemůže vytvořit, protože nemá na sobě vodík, nemůže tím vodíkem vytvořit k tomu enzymu tu základní vodíkovou vazbu a tím pádem vlastně nám může fungovat jako inhibitor. To je jedna z hlavních rolí substituce fluorem. Ta druhá role může být zvýšená odolnost proti metabolizaci. Já jsem tady uvedl dva chronické příklady. Ten první příklad je příklad jedné z prvních látek, které se využívaly jako kancerostatika. Byl to 5-fluoruracil, nahoře vpravo na obrázku. Ta role toho 5-fluoruracilu je to, že brání v syntéze rakovinovým buňkám v syntéze tymínu, to je látka uprostřed, z uracilu, to je ta látka vlevo. Ta syntéza v organismu probíhá tak, že v tom enzymatickém místě ten atom vodíku vyznačený u toho uracilu se přiváže k reakčnímu centru toho enzymu, deprotonizuje se na anion a potom tam dochází k metylaci. Ten fluor samozřejmě se nemůže odštěpit jako F+, a proto k jeho deprotonizaci docházet nemůže a příslušná reakce neprobíhá. Velmi zajímavou, dneska ten 5-fluoruracil už se nepoužívá kvůli vedlejším účinkům, ale používají se jako kancerostatika některé jeho deriváty. Chronicky známý případ je případ toxicity kyseliny fluor octové, to je teďka na obrázku vlevo. Fluor octová kyselina je jedna z mála látek, které mohou být připraveny v přírodě biochemicky, produkují jedny trávy. Docházelo k otravám, když se studovalo, proč vlastně těm otravám dochází, zjistilo se, že ta kyselina fluor octová blokuje cyklus kyseliny citronové, jakožto jeden z základních biochemických cyklů, a to konkrétně krok, kdy se z kyseliny citronové vytváří kyselina akonitová, enzymem zvaným akonitáza. Když se podíváme na horní, na tom prostředním řádku, jak ten systém funguje, kyselina citronová se přiváže hydroxylovou skupinou k tomu enzymu a následně dochází, protože u toho enzymu ten kyslík funguje jako odstupující skupina, dochází k deprotonizaci vedle a ke vzniku dvojné vazby. Pokud my tím ten vodík, který se nám eliminuje, nahradíme fluorem, zjistíme, nebo ta fluorovaná kyselina citronová obsadí místo té normální kyseliny citronové v tom enzymu a zablokuje jeho další akci. Čili vlastně ten enzym přestane fungovat a ten cyklus kyseliny citronové se zastaví. Když se podíváme na tu kyselinu fluor citronovou, ona v podstatě má 4 stereoizomery a ukázalo se, že pouze jedný z těch stereoizomerů má tu aktivní funkci. Na tom se provedlo spousta krásné chemie, všechny ty 4 stereoizomery byly izolovány a prokázalo se, že to dobře funguje. Je takovou kuriozitou a pointou, že později se ukázalo, že kyselina fluor octová má mnohem vyšší toxicitu, která je neurotoxická a nedá se takhle jednoduše vysvětlit. Když se podíváme na vliv trifluormetylové skupiny, ta trifluormetylová skupina už není ani tak velká nebo tak malá jako metylová skupina, jako jejíž náhrada se využívá, ale typicky odpovídá spíše izopropylové skupině velikostí. Nicméně i tak enzymatické systémy mezi těmito třemi systémy, metylem, trifluormetylem a izopropylem, typicky nedokážou rozpoznat velikostně. Ten rozdíl v těch velikostích není tak velký a proto vlastně můžeme využívat výhodně i substituce trifluormetylu. Ta vazba na alkylu je velmi silná, velmi pevná a když se podíváme na srovnání reaktivity trifluormetyliodidu s metylidem, zjistíme, že ta reaktivita je zcela obrácená, ba žádná. Zatímco metyliodid reaguje poměrně snadno se spoustou nukleofilních činidel, trifluormetyliodid je zcela nereaktivní a to proto, že ta vazba má v principu téměř obrácenou polaritu. Když se podíváme na to, jaké důsledky má přítomnost nebo náhrada metylové skupiny trifluormetylovou skupinou, zjistíme, že je velmi dramatické. Když se podíváme na jeden z nejjednodušších éterů, dimetyl éter, je to organická sloučenina, která se nerozpouští, nebo která se omezně rozpouští ve vodě. V okamžiku, nebo dietyl éter, když máme, ten se vůbec nerozpouští ve vodě, už mnohem méně. Když přidáme kyselinu sírovou, najednou se nám ten éter v té kyselině sírové, která je polární, rozpustí. Příčinou je vznik oxoniové
soli, která vlastně, protože je jontová sloučenina, tak už nám do té polární kyseliny sírové hladce vleze. Naproti tomu, kdybychom stejnou reakci se pokusili provést s fluorovaným éterem, zjistíme, že žádná taková reakce neprobíhá, ten fluorovaný éter se ani nehne. To, co se později ukázalo, že takový kyslík mezi perfluorovanými skupinami se vlastně chová jako taková flexibilnější difluormetylenová skupina a příslušné fluorované étery mají prakticky stejnou chemickou odolnost jako fluorované alkyly, jak si povíme u chemie polymerů. Tak ještě ukázka toho, že vlastně, když dáme aceton do vody, tak vlastně příslušný vznik diolu je velmi nepravděpodobný. Díky silnému tahu těch trifluormetylových skupin, naopak, pokud dáme hexafluoraceton do vody, tak vytvoří hydrát, ze kterého se ta voda dostává velmi špatně, typicky destilací zkoncentrované kyseliny sírové. Na aromatickém systému má ta trifluormetylová skupina velmi významný vliv ve smyslu toho, že se jedná o skupinu, která má čistý negativní indukční efekt, čili odtahuje elektrony pouze po té jednoduché vazbě z toho aromatického systému a proto má, bych řekl, ve studiu substitucí velký význam, protože to je vlastně v tomto systému je ojedinělá. Co je také důležité, a je to jedním z hlavních rolí, vlastně kromě toho, že ten trifluormetyl nám snižuje reaktivitu na aromatickém kruhu a tím ho typicky stabilizuje proti metabolizaci, tak také zvyšuje jeho lipofilitu. A to může být u léčiv velmi důležité, protože nám vlastně dramaticky zlepšuje průchod těch fluorovaných léčiv nebo trifluormetylovaných léčiv přes membrány, lipofilní membrány buněk do vlastně toho vnitřního prostoru. Krátké povídání o dlouhých perfluoralkylech, ty jsou zcela unikátní v tom, že mají velkou hustotu, jsou zcela nepolární, ničeho se nedotýkají. Perfluorované polyétery nebo amíny se chovají v podstatě jako perfluorované alkány, či jsou velmi chemicky odolné, mají velmi nízké povrchové napětí. My pokud my s tím látkami děláme a naše zkušenost je, že pokud nejste velmi pečliví a velmi pečlivě neuzavřete baňku, tak přestože ty látky mají vysokou teplotu varu, tak vám díky vysoké tenzi pár z té baňky za chvilku utečou. A první léta naši studenti se učí, jak zacházet s těmi látkami, aby jim neutekli. To nás dostává vlastně vlastnosti perfluoralkylovaných látek, nás dostává k fluorovaným polymerům, které mají v polymerní chemii a v průmyslové chemii nezastupitelnou roli. Nikdo nespochybňuje z environmentálních důvodů vlastnosti teflonu a podobně. Když se podíváme na ty fluorované polymery, můžeme rozpoznat dvě základní oblasti. První jsou ty levnější, které jsou částečně fluorované. Ty mají lepší odolnost chemickou než běžné polymery typicky, ale nezdaleka tak vysokou jako ty perfluorované. Jejich nejtypičtějším představitelem je polymer, kterým se říká Vyton. Je to pružný materiál, čili taková varianta fluorovaného kaučuku, který je odolnější než normální kaučuk, také proto se často používá v chemických systémech. A je vlastně kopolymerem difluoretylénu a hexafluorpropenu, někdy i s příměsí tetrafluoretylénu jako terpolymer. Je díky tomu, že využívá ten vinylidén fluorid neboli difluoreten, který je levnější, tak je levnější než teflon a je to asi jeden z nejběžnějších fluorovaných kaučuků. Pokud nicméně nahradíme všechny vodíky v tom polymeru fluory, dostáváme materiály, které jsou extrémně odolné. Všichni jste se potkali s teflonem a ten teflon z původních, bych řekl, speciálních aplikací dneska zamířil do běžného života. Někdy se s ním můžeme potkat v kosmetických přípravcích, používají ho instalatéři pro těsnění. Je to velmi hydrofobní materiál s neuvěřitelnou odolností, vlastně polytetrafluoretylen. A když se podíváme na hlavní problém jeho, jeho hlavní problém je zpracování. Proč? On se rozkládá zhruba při 400 stupních Celsia, což je poměrně hodně vysoko ve srovnání s jinými organickými látkami. Ale problém je v tom, že ta je až při 330 stupních. Čili ta teplotní rozpětí mezi zpracováním a rozkladem je velmi malé.
To dělá jeho zpracování velmi obtížné. Ukázalo se později, že to lze zlepšit tím, že se sníží jeho krystalinita a snížení krystalinity se dosáhne tím, že se na ten fluorovaný řetězec přilepí nějaké jiné perforované substituenty. To může být jenom trifluormetylová skupina, jak je tomu u teflonu FEP, který je takovou nejlacnější, lépe zpracovatelnou náhradou teflonu, nebo přídavkem nějakých perfluorovaných polyéterových skupin. Já jsem před chvilkou mluvil o tom, že ty atomy kyslíku v takových systémech fungují jako flexibilní difluormetylenové skupiny ve smyslu chemické odolnosti a tedy takovéto látky mají prakticky stejnou chemickou a teplotní odolnost jako teflon, ale jsou mnohem lépe zpracovatelné. Nazývá se teflon PFA. Velmi pozoruhodnou látkou je teflon AF. Dlouhá léta ho měla firma DuPont v šuplíku, který vyniká tím, že je průhledný. Ne tak úplně jako sklo, ale docela slušně na to, abychom z něho třeba udělali chemické aparatury a mohli v něm provádět reakce s látkami, které sklo nevydrží. Takovou velmi zajímavou a klíčovou látkou pro současný chemický průmysl je nafion. Nafion je polymer na bázi teflonu, který obsahuje dlouhé polyfluorované polyeterové řetězce a na konci mají sulfonovou skupinu. Ta sulfonová kyselina, takováto sulfonová kyselina, je velmi kyselá a co je důležité, takovéto látky, pokud je dáte do polymerní membrány, tak díky tomu zápornému náboji nepovolí vlastně průchodu záporně nabitých součástí. Proto se využívají v elektrolyzérech. O elektrolýze, o které možná bude bavit mluvit za chvíli kolega Kocek, elektrolyzery mají neuvěřitelnou odolnost a nebudu vyprávět z časových důvodů o story, která vedla k jejich vývoji. Ten vývoj byl z začátku prakticky náhodný a posléze cílený japonskými firmami na to, aby mohli takovéto membrány používat pro elektrolýzu chloridu sodného na chlor a hydroxid sodný. Jeden z největších procesů, který dříve využíval neekologické rtuťové vany. Co je pozoruhodné na těch materiálech, je jejich neuvěřitelná chemická odolnost. Ta je dána nejen tou strukturou toho polymeru, je třeba říct, a my jsme nám souvisí dávno podařilo v laborce připravit, ale i vlastně konstrukcí samotnou té membrány, za kterou je spousta chemicko-inženýrského úsilí. O odolnosti těch membrán svědčí to, že ty elektrolyzéry jsou schopné běžet 5 let při teplotě 100 stupňů se 40% koncentrovaným louhem a ta membrána pořád drží. Na závěr, jako kuriozitu, mám tady ukázku materiálu, který se nazývá Calares. Je to vlastně látka, která obsahuje zase takový kratoučký fluorovaný éter. Je poměrně velmi drahá a příčinou té ceny je zaprvé cena toho éterového monomeru, ale také problémy se síťováním takovýchto látek, protože oni jsou velmi obtížně síťovatelné. A my pro to, abychom dostali elastomerní látku, čili kaučuk, tak potřebujeme, aby ta látka byla zesíťovaná. To je tak náročné, že firma DuPont si to schraňuje a nikomu vlastně ten návod na to, jak se to síťování dělá, neprodala. Čili vlastně můžete koupit pouze ten hotový elastomer. Story k tomuto klarizuje to, že se využívá jako kaučuk pro nejnáročnější aplikace a havárie. Jedna havárie raketoplánu byla způsobená tím, že v pevném stupni v prvním stupni toho raketoplánu plněné pevným palivem byly kroužky právě z toho kalerezu a ty kroužky byly špatný, prohořely a bohužel raketoplán vybuchl. Další skupinou zajímavých vysoce fluorovaných látek jsou inertní kapaliny. Inertní kapaliny na začátku 19. století nastoupily s plnou silou chlorfluoralkány jakožto unikátní materiály z hlediska chemické odolnosti, bezpečnosti, výhodných termochemických vlastností jako inertní kapaliny, chladiva, náplně klimatizací a podobně. Nicméně ukázalo se v 90. letech, nebo 80. letech, že velmi dramaticky poškozují ozonovou vrstvu a jak vidíte, podle té rovnice tady uvedené, ten rozklad je katalytický. To znamená, že oni, protože jsou vysoce odolné a těkavé, jsou schopni doputovat až do
do stratosféry. V té stratosféře se potkají s ozonem a katalyticky díky té vazbě uhlík-chlor katalyticky ten ozon rozkládají na hypochlorid a kyslík. A co je nejhorší, ten hypochlorid potom zpátky reaguje s ozonem katalytickým způsobem zpátky na CCL vazbu a těch katalytických cyklů může být mraky 100 000. To znamená, že jedna molekula takovéhoto chlorfluoralkánu může zlikvidovat až 100 000 molekul ozonu, což je samozřejmě pro tu ozonovou vrstvu velmi škodlivé a proto také Montrealským protokolem byly ty látky zakázány. Dneska už je nekoupíte. Ten Montrealský protokol byl domluvený od roku 1987 a funguje nebo byl uvedený v platnost od roku 95, čili od roku 95 tyto v podstatě chemicky úžasné látky už nikde nekoupíte. Jediná šance, kdy se dají používat, je přímo ve fabrice, kde se okamžitě zpracují na něco jiného, jak si později ukážeme. Ta první náhrada těchto látek, kterým se říká nesprávně freony, firma DuPont to nemá ráda, protože to ukazuje na negativní environmentální dopady způsobené firmou DuPont, takže dávám přednost názvu chlorfluoruhlovodíky neboli chlorofluorocarbons. První náhradou, která byla dočasná, byly látky, které mají vedle té vazby CCL také vazbu uhlík-vodík. A díky tomu vlastně ta jejich odolnost už není tak vysoká, rozkládají se rychleji, nicméně stále poškozovaly ozonovou vrstvu, proto byly také zakázány. A jako vlastně první náhrada, která fungovala dobře, se začaly využívat látky, kterým se říkalo HFC neboli hydrofluorocarbons, látky, které neobsahovaly tu škodlivou CCL vazbu, ale stále měly spoustu těch atomů fluoru, které snižovaly hořlavost, i když ne tak dokonale, a zlepšovaly ty termochemické vlastnosti zase, i když ne tak dokonale. I ty kvůli vysokému skleníkovému efektu byly zakázány, prakticky nebo aspoň velmi silně omezeny až na výjimečné účely. Nicméně chemici stále bádali dál a dneska máme nové náhrady, které vstupují s plnou silou do provozu, do klimatizací a podobně. A jsou to částečně fluorované alkény nebo fluorované částečně fluorované étery, které jednak vůbec nepoškozují ozonovou vrstvu, nemají žádnou vazbu uhlík-chlor a na druhou stranu také mají poměrně nízký index nebo nízký skleníkový efekt. Říká se mu index Global Warm Potential GWP. Vedle těchto inertních kapalin a nově nastupujících inertních kapalin, se kterým se potkáte a pravděpodobně velmi brzo ve svých klimatizacích v autě. Tetrafluorpropen by měl nastoupit, nebo už nastupuje jako látka nová v klimatizacích. Se také využívají látky, kterým se říká fomblíny, jako vysokovroucí polyétery a mazadla. A v chemii mazadel mají opět nezastupitelnou úlohu. Jsou nejkritičtější místa v letadlech, podobně, kde vlastně ty fomblíny se nedají vůbec ničím nahradit. Já mám jednoho kamaráda, který v této oblasti velmi intenzivně pracuje a ten říká, že jejich role opět je nezastupitelná. Tak, jak ty fluorované látky udělat? Zase já se zaměřím z toho širokého spektra syntéz pouze na základní dvě metody, jak zavést někam fluor a trifluormetyl. Ten fluor, nejjednodušší varianta, která se zdá být fluorace elementárním fluorem. To, co můžeme udělat s jinými halogeny, děláme bromaci, vezmeme nějakou fotochemickou aparaturu nebo nějaký radikál, nafoukáme nebo nalijeme k naší organické látce brom nebo nafoukáme chlor, spustíme reakci a máme za chvíli nachlorováno, nabromováno radikálovou substitucí. Pokud byste se pokusili něco podobného udělat s elementárním fluorem, ale z elementárního fluoru je dneska není žádný problém koupit, není ani moc drahý, tak vězte, že do 2 minut máte laboratoř v ohni a začouzenou a budete se zbytek týdne věnovat tomu, že budete tu digestor čistit. Proč ta reakce extrémně exotermní, natolik exotermní, že nám štípe všechny CC vazby, čili získáme fluorovaný saze a zničenou digestor. Nicméně, pokud se to dělá velmi opatrně, tak se to použít dá. A typicky se této metodiky, protože je neselektivní, využívá pro přípravu fluorovaných látek, jejichž role dneska z environmentálních důvodů poměrně významně klesá. Nicméně mnohem zajímavější je využití fluoru v rozpouštědle, které má kyselý vodík, typicky chloroform. V takovémto rozpouštědle ten fluor se přestane chovat jako radikálové činidlo,
typické pro ostatní halogenace, a jako činidlo v uvozovkách elektrofilní, jako látka, která na jednom atomu fluoru má velmi dobrou odstupující skupinu fluoridový anion. Díky tomu a těmito látkami se dají substituovat heterovazby mezi kyslíkem a vodíkem nebo dusíkem a vodíkem za vzniku příslušných N-fluor nebo O-fluorovaných látek. V některých případech jde i přímo nahradit vazba CH, pokud je dostatečně kyselá, jako je tomu v případě uracilu. Velmi významným procesem pro zavádění fluoru do molekuly je elektroflorace, která je taková velmi drsná záležitost. Je to elektrochemická reakce, která se provádí, která funguje na anodě a provádí se v bezvodném fluorovodíku, která je jedna z nejděsivějších látek, se kterou se můžete potkat. Pozoruhodné pro ní je, že máme takhle hezký popsaný mechanismus, který se dlouho publikuje v učebnicích, ale profesor Ignatěv z firmy Merck zjistil, že ten mechanismus je špatný, protože to funguje na povrchu niklové anody, ta fluorace s látkami na bázi hypervalentních niklů. Když se podíváme na takovou nejzajímavější fluoraci, která substituje CH vazbu, je to něco, čemu se říká elektrofilní fluorace. My samozřejmě nejsme schopni udělat F+, ale jsme schopni udělat látky, které na tom fluoru mají velmi dobré odstupující skupiny. Může to být látky, které obsahují vazbu kyslík fluor. Ty jsou ovšem typicky velmi nestabilní, dají se koupit. Mnohem významnější jsou látky, které obsahují fluor na atomu dusíku, který je velmi dobrou odstupující skupinou. A nejtypičtějšími představiteli těchto systémů jsou fluor diaza bicyklo dioniové kationty nebo N-fluor benzen disulfon imidy. V obou těchto případech je možné substituovat fluorem atom vodíku, který je buď acidifikován, čili odštěpen ve formě aniontu, nebo nějakým dalším způsobem aktivován. Máme tu i nové hvězdy ve smyslu elektroflorací, takovou novou variantou velmi účinných látek jsou látky, které obsahují atom fluoru na jodu, hypervalentní sloučeniny jodu. Jsou známy i látky starší, třeba typicky dříve se používal perchloril fluorid, acylfluorid kyselných chloristé, které ovšem díky explozivitě byl zakázán. Jako kuriozita, xenon je známý jako inertní plyn, ale dá se z něj fluorací udělat xenon difluorid jako selektivní fluorační činidlo. Jak vyměnit fluor za halogen? Typicky to je nejběžnější metodika, jak ten fluor udělat, ale také svým způsobem poměrně obtížná, protože ve srovnání s jinými halogenidy fluorid draselný se velmi silně koordinuje k protickým rozpouštědlům, čili jeho reaktivita je velmi špatná a musíme tu směs typicky zahřívat na vysoké teploty v nějakých dipolárních a protických rozpouštědlech, což se typicky dělá v průmyslových provozech. V laborce už to je mnohem komplikovanější. Druhým problémem je to, že v těch běžných organických rozpouštědlech, jako je třeba aceton nebo acetonitril, ten fluorid draselný se velmi špatně rozpouští. Právě díky tomu, že je v podstatě to vysedná o vysoce polární látku. Dá se tomu pomoct tak, že se solvatuje draselný kation pomocí korunových éterů. Ještě lepší využití je to, když se místo fluoridu draselného použije nějaký fluorid s organickým kationtem, jako je třeba tetrabutylamoniový kation. Ten nám umožňuje zatažení toho fluoridu do organického rozpouštědla a fluorace takovým systémem je mnohem lepší. Problém tetrabutylamonium fluoridu je v tom, že má v sobě vodu, která se z ní nedá dostat. A když se o to pokoušíme, tak vlastně ho poničíme a získáme tetrabutylamonium hydrogen difluorid. Primární halogen alkány se dají v principu připravit reakcí tetrabutylamonium fluoridem celkem bez problémů, ale připravit sekundární halogenidy díky tendenci k eliminaci je velmi obtížné. Zatím v podstatě jediné rozumné činidlo je fluorid měděný nebo stříbrný. Obě jsou velmi drahá a nedají se v podstatě moc koupit. Čili musíte si je připravit sami z odpovídajících solí reakcí s bezvodným fluorovodíkem, což není nic, co bych chtěl v laborce dělat. Dá se pomocí fluoridového aniontu také poměrně pohodlně, a to jsem dělal vlastníma rukama, jeho reakce teda funguje, otvírat epoxidový cyklus za vzniku fluorhydrinu.
takovýchto látek. Tam ta činidla, která používáme, jsou poměrně jednoduchá. Jedním z největších výrobců je Ústí, trietylamin trihydrofluorid. Ta reakce dokonce, u té reakce můžeme dokonce i ovlivnit regioselektivitu. Asi nejvýznamnější transformací, jak dneska připravit v laborce fluoridy nukleofilní substitucí, je substituce hydroxy skupiny. A tím hlavním činidlem, které se dneska využívá, je DAST. Diethylaminosulfur trifluoride, neboli diethylaminotrifluor lambda 4 sulfán. Takovéto činidlo funguje stereoselektivně tak, že vlastně nejprve reakcí té SF vazby s hydroxylem vytvoříme intermediát, který ze špatné odstupující hydroxylové skupiny udělá dobrou odstupující skupinu. Vlastně dalo by se říct jakoby ester nebo halogen ester kyseliny siřičité. A zároveň uvolníme fluoridový ion in situ, který nám provede tu nukleofilní substituci. Funguje velmi pohodlně, ale reakce má svoje zákoutí. Kdybych měl zmínit některá nová činidla, jsou to činidla hypervalentní na bázi hypervalentních látek křemíku. V tom případě ovšem ta hydroxy skupina se musí aktivovat transformací na nějaký reaktivní ester sulfonové kyseliny. Velmi tradiční je substituce fluorem nad zadusík diazoniových solí v aromatických sloučeninách. A je to jedna z hlavních cest, vlastně varianta diazotace, využívající reakce diazoniových solí. Jedna z hlavních cest, jak průmyslově připravit poměrně zalevno fluorované aromáty. Dají se využívat i adiční reakce. Asi největším problémem dnešní chemie u těchto variant substitucí je transformace vazby uhlík kyslík na difluormetylenovou skupinu, kde jako nejnovější moderní činidlo se používá takovýto derivát fluoridu siřičitého obsahující takovouto objemnou skupinu, který ve spojení s fluorovanými s trietylamin trihydrofluoridem poskytuje dobré výsledky. Jak udělat trifluormetylaci? Možná se potkali s grignárovými činidly. Udělat grignárovo činidlo na bázi trifluormetylu je prakticky nemožné. A dá se využívat trifluor měděných sloučenin, kdy se využívá reakce, které se říká Ullmannova reakce. Trifluor metyliodid s mědí u nám udělá intermediáty, které poměrně za relativně brutálních podmínek kolem 100 stupňů Celsia vedou k trifluor metylovaným produktům. Ten trifluor metyliodid se dá nahradit levnějšími solemi trifluor octové kyseliny. Dá se trifluormetylace provést i radikálově, ale moc to nefunguje. Asi nejzajímavější variantou je vlastně elektrofilní fluorace trifluormetylovou skupinou převázanou na nějakou velmi dobrou skupinu, jako je takovýto benzotiofeniový kation. Asi nejpopulárnější jsou adiční reakce. Dají se využít nikoli v grignárova činidla, ale takovýto trifluormetylovaný silán, kterému se říká Rupertovo, neboli Rupertovo-Prakašovo činidlo, které se dá celkem hladce použít pro nukleofilní adice na karbonylové látky. A je to jedna z nejvyužívanějších metod, jak připravit alifatické trifluormetylované sloučeniny. Vedle té nukleofilní adice se využívá i radikálová adice, která se dá dělat několika různými postupy. Fotochemicky, peroxidy, i takovým bizarním systémem na bázi ditioničitanu. A po té adici potom se typicky trifluormetyl jodidu nebo trifluormetyl bromidu se musí nějakým způsobem ten sousední halogen odstranit. Fluorované stavební bloky. Chlorfluoralkán, chlordifluormetán se využívá průmyslově pro výrobu teflonu tak, že se pyrolyzózně udělá difluormetylen. Tento karben je nestálý a okamžitě trimerizuje na fluorované polymery z hexafluorpropénu a ty potom se používají pro přípravu teflonu. Viděli jste fluorované étery. Fluorované étery vlastně se připravují z hexafluorpropen oxidu typicky transformací oxidací hexafluorpropenu a ten hexafluorpropen oxid se dá otvírat fluoridovým iontem na takovéto acylfluoridy a oligomerizovat na dlouhé perfluoretery, o kterých jsme si řekli, že jejich stabilita je prakticky stejná jako stabilita perfluoralkánů. Velmi krátce o environmentální aspekty fluorové chemie. Některé byly vyřešeny. Tvrdé freony byly nahrazeny fluoralkény, které nepoškozí oznovou vrstvu a nemají skleníkový efekt.
Co je současným problémem, který už vlastně také řeší, je problém perfluoralkan sulfonových kyselin a perfluoralkanových kyselin s dlouhými řetězci obsahujícími 6 až 9 uhlíků, které mají tendenci se ukládat. Není známý žádný bakteriální systém, který byl schopen je rozkládat. To je velký problém. A mají tendenci ukládat se v játrech a poškozovat živé organismy. To povede velmi pravděpodobně, ty kyseliny jsou zakázané. A zatím nejsou zakázány látky, které se využívají a které rozkladem vedou na tyto kyseliny, jako jsou fluorované alkoholy, které jsou součástí polymerů, vodoodpudivých polymerů a materiálů, jako je třeba Gore-Tex. Připravte se na to, že do pár let Gore-Texové bundy nebudou existovat a nebudou fungovat, protože ty látky budou zakázány. Činí se v tom směru poměrně velké výzkumné úsilí o to, abychom ty dlouhé řetězce nahradili zdaleka méně škodlivými více krátkými řetězci, ale ta úsilí zatím, bych řekl, jsou někde asi v polovině. Na závěr krátká zmínka o problému fluoridu ve vodě a v okolí. V některých systémech velmi zatížených oblastí Čína, Indie, průmyslové oblasti se vyskytují problémy s fluoridázou, čili poškozením zubů a kostí fluoridovými jonty. V běžných krajinách, jako je Česká republika, ta fluoridáza nehrozí. Nicméně je třeba říct, že fluorové pozadí, v pozadí fluoridů v běžných vodách a v běžném okolí, které máme v České republice, je tak vysoké, že využívání zubních past s fluorem je zcela zbytečné. Kdybych měl shrnout fluorovou chemii, rád bych znova zdůraznil, že fluorová chemie má zastoupení ve všech možných jak vědních, tak průmyslových oborech, v biochemii, v agrochemikáliích, v průmyslových provozech, v raketové technice, v nejnáročnějších aplikacích a ve všech těchto aspektech je prakticky nahraditelná. Proto určitě stojí za to jí studovat a stojí dál se jí zabývat a výzkum v oblasti fluorové chemie stále žije a bují na plné obrátky. Zároveň bych vás chtěl poprosit, kdybyste měli na mě nějaké dotazy, nebojte se obrátit na moji e-mailovou adresu, která je uvedena na prvním slajdu a zároveň vám děkuji za pozornost.